Zdá se ti někdy o mně? O tobě? Ne, nezdá. Haló? Kde je můj kocour? Kde je kdo? Můj kocour! Já nevím, jak to mám vědět? Toho kocoura jsem stáhnul z kůže. Bez mrka jsem rozrušená. Chápu. Chci strašlivě ublížit lidem, kteří vypadají šťastně. To tak klidné být mrtvý. Abych měl čisté svědomí, musím vám říct, že kocoura jsem ještě nikdy neléčil. Vždyť jste doktor, ne? Ano, ale nejsem tenhle typ doktora. Můžu vám nabídnout čaj? Co víš o pomstě?